tady 10. srpna a přesně za měsíc, to znamená 10. září 2010. Večer to vypukne. Takže nevíš co? Tady v ruce držím várku originálních pozvánek, které právě teďka šly do mezi lidi. Tady to všechny. Jejich spoustu takovýchhle pozvánek na tebe čekají. Pokud ji chceš mít, musíš buď se najít mě, nebo další možnost je, že si můžeš vyzvednout na baru v klubu Fanfan v Dittrichově ulici na Praze 2. Musím uznat, že potvrzené účastky, které jsou nejenom na Facebooku, ale účastky lidí, kteří potvrdili, že přijdou, už se blíží k vysokému číslu, to znamená jediné. Jelikož ten klub není zas tak velký, musí tam být prostor pro program, který máme připravený, ať jsou to travesty show, striptease, zpěváci, imitátor. Na to všechno musím myslet, proto jsem se rozhodl, že kdo dřív přijde, ten dřív má. Bohužel je to tak, do klubu se vyjde stovka lidí, nebo kolem stovky lidí. Účast přislíbilo už 150 lidí, ale samozřejmě počítáme i s tím, jako vždycky, že někdo nepřijde, nebo že se zdrží jenom krátce, nebo je někdo jenom s ním se najít na rautu, vypije sekty a odejde, a i na program nemusí čekat. Což mi teda mrzí, ale prostě nedá se nic dělat, všichni se tam bohužel nevejdeme. No, jsem objednal, nebo rezervoval dvoupatrovou diskotéku, která se nenaplnila celá. Tak jsem se rozhodl pro menší klub, jenže letos je zájem o narozeninovou party mnohem větší, než jsem očekal. Takže věřím, že ti, co dorazí, budou. Takže ještě jednou, takhle vypadají vstupenky, no vstupenky, pozvánky, originální. Tak, jedná se o narozeninovou party, která se bude konat 10. září v klubu Fenomén na Vinohradské třídě. Je to oslava 23. narození ve velkým stylu, spojená s natáčením videoklipu Hot Stuff. Je to písnička od skupiny Pussycat Dolls, natančíme pár tanečních kreací, stříháme z toho krásný klip, vložíme na YouTube a tradá, možná milion lidí to aspoň uvidí. Ne, bude to hezký. Připravený raut, pánský strip, travesty show. Pozvánka, kterou držím právě takhle v ruce, určená pro dvě osoby, to znamená, že si s sebou může jít buď přítele nebo kamaráda. Více informací najdeš na Facebooku na mém profilu Karlík Buchterle nebo karliklive.blogspot.com. To je všechno. Pozvánky si vyzvedávejte v baru nebo u mě a těším se na vás 10. září v klubu Fenomén na Vinohradské třídě. Ještě abyste pro ty, kdo neví, kde je Fenomén, tak všichni známe Valentino, nejznámější dějí podnik v České republice, a jdu přímo naproti, tak to je za rohem. Jo, je to ulice Banická, 28. Takže přijďte, no, bude na vás čekat hostesy se sklenkou sektu, červený koberec před vchodem, no a pak přijďte vy jako hvězdy, těším se na vás. Čau, 10. září.